Děkuji Václavu Klausovi za jeho příspěvek. A dovolte, abych teď otevřel na závěr první půli našeho sezení krátkou diskusi. Prosil bych, aby případné vaše otázky, pokud nějaké padnou, aby byly opravdu otázkami a ne 20-minutovými příspěvky do konference, protože bohužel ten čas nám vymezený je skutečně limitní a je přesný. Takže prosím, kdo má nějakou otázku, hlaste se, není to povinné, pochopitelně, ale zazněla tady celá spousta inspirativních myšlenek, možná někoho něco napadne. Když tak, tam paní doktorka Hradská drží mikrofon. Já bych se zeptal. Co mám načkat? Mám hoře podmáčit? A prosím vždycky o krátké představení. Lubomír Brožek, já jsem se chtěl jenom pánové zeptat všech, jestli se ztotožňujete s tím rovnítkem média a moc, protože mezi pána a rába se nedá dát rovnítko přece. Navíc média slouží politice a politice už nepatří moc. Děkuju. Děkuju za otázku a kdo z pánů, co mluvili nebo ještě nemluvili, se chce zmocnit odpovědi? Chci zmocnit. Nezmocním, ale pokusím se. Zmocní se pan doktor Robejšek a potom také pan profesor Bednář. Je to možná trošku metaforicky, protože kdyby tady byl pan profesor Bělohradský, tak to rozvede na velmi užitečnou a zajímavou hodinovou přednášku o tom, jak se moc vztahuje a tak dále, ke všemu možnému. Jestli jsem tomu správně rozuměl, tak máte na mysli to, kdo zpochybňujete vůbec vlastnictví moci, no, připisování moci médiím. A jejich služba politice, které už taky nepatří. No, já si, ale víte, třeba k tomuhle tomu aspektu jsem chtěl právě hovořit. Já si nejsem si úplně jistý, jestli politice nepatří moc, protože zažívám vlastně na každém kroku, a teď tady jsme na Evropské unie, tak zažívám, že moc existuje a je často i zneužívána na straně politické. Na straně médií, tam jsem spíš na vaší straně, protože si myslím, že oni opravdu zásadně, razantně moc ztrácejí. Ale přesto se o to snaží. Ona moc je vždycky vlastně mimo jiné, jedna definice je možná funkce poslušnosti. To znamená ta weberovská definice, donutíte lidi dělat i to, co nechtějí, nebo co je proti jejich vůli, je vlastně definice moci. A to se médiím daří stále méně. Politikům se to ještě pořád daří až moc, bych řekl. Ale médiím se daří stále méně, právě proto, že oni se přecenili příliš dlouho, hráli na hraně, příliš dlouho přeháněli, chovali se příliš arrogantně, odhlíželi od toho, co se děje okolo nich, odhlíželi od toho, jestli a kdo je poslouchá, co vlastně eventuálně by rád slyšel a ne to, co oni si myslí, že by bylo třeba slyšet. Takže tady vidím opravdu jasnou destrukci moci na straně médií, ale zároveň vidím ještě pořád zbytky moci ve vztahu média a politika. Tam ještě dokonce i na straně médií s takovým zvláštním paradoxem, a sice často mám pocit, že já to sleduju vlastně po celé Evropě, v Německu nejčastěji, samozřejmě tady zrovna tak, že politici ještě pořád jsou věrní čtenáři novin a posluchači televize, a my na rozdíl od velké části společnosti, která se od toho zvyku spíše odklání a když tak se orientuje na sociálních sítích nebo dělá něco zábavnějšího, ale politici se domnívají, že se o sobě pořád něco dozvědí, co je pro ně relevantní z médií. A existuje tam takový zvláštní vztah, že to, co média napíší, nebo respektive aby něco napsala, nebo aby nenapsala něco, co o sobě nechci číst, tak se chovám určitým způsobem. Já jako politik, teďko ne já jako politik realista, nebož ti, o kterých hovořím, protože o mě známo, že se na to, co z média o mě píší, moc neohlížím. Ale většinou to je tak, že politici mají velký zájem na tom, aby o sobě četli něco pěkného v médiích, nebo aspoň nečetli něco ošklivého. A tím mají pro mě média pořád ještě reziduální moc
nad politickými elitami, ale obojí je taková zvláštní entita, takové zvláštní ghetto uprostřed té společnosti, která se, řekl bych, názorově, informačně, postojově posouvá někam úplně jinak. Takže to je trošku jako pan Bělohradský, zkusil jsem to, je to tak podobně propletené, ale nedosáhl jsem jeho kvality. No. Děkuji a prosím pana profesora Bednářeho do slova. Jenom stručně, já to nevidím tak jednoznačně, že média jsou pouze takovým sluhou politické moci. Samozřejmě u toho mainstreamu to je docela patrné, tam to hodně převažuje. Jsou na druhé straně i jiná média, ale co pořád nějak svým způsobem platí je, že po mém soudu média jsou součástí toho, čemu se říká politická třída, to znamená média se snaží hrát politiku, zasahovat do politiky tak či onak, samozřejmě buď tedy v tom lojálním smyslu, nebo v nějakém reformním, nebo v úplně tedy opačném. To, co převažuje, to se jaksi mění, ale myslím si, že ta tendence žurnalistů a médií stát se a být součástí moci je stále velmi patrná, když se podíváme na názory pana Moravce a na to, jak má tu svoji to předvádění své osoby, než k tomu pořadu dojde, no tak to je zřetelně touha toho novináře stát se způsobem snad narizem někoho leta, který v té politické scény u nás je. Děkuji moc. Další otázka je vzadu tam, prosím. Dobrý den, Martin Koller. Já mám tři takové krátké otázky. Za prvé panu Machovi, byť je nepřítomen, ale určitě si poslechneme, co si myslí pánové. To je, zda má smysl likvidovat dotace v jedné zemi, jestliže ve zbytku Evropské unie si z dotací přímo s prominutím krochtají. Další otázka, jestli úroveň médií neodpovídá úrovni politiků. A třetí, jestli transfer informací každý můžeme považovat za média, protože tady se mluví o médiích, ale ne všechno jsou média a mnohdy bych řekl, že se jedná spíše o transfer informací a ten může mít velmi různý charakter. Děkuji. Tak děkuji za otázky a táži se pánu, kdo se zmocní třeba hned té první adresované nepřítomnému panu Machovi. To jiné to není. Já se nechci zmocňovat to pokaždé, ale když nechci se zmocnit, tak se zmocňuji. Já si myslím, já si pana Macha velice vážím a no, o nepřítomných je dobré a opravdu si povážím, že to je chytrá hlava. Ale ten jeho přístup je příliš teoretický, v tom s vámi souhlasím, pane Kolem. To prostě není z tohoto světa. To je metodika, která, kdyby to bylo takhle všude, a měli jsme splněny ještě nějaké další předpoklady, tak by opravdu trh fungoval tak, jak si to představuje Friedman a pan Mach. Ale to není, protože my jsme prostě každý jiný a společnosti jsou jiné, mají za sebou jinou historickou tradici, mají jinou konstelaci, jinou vyspělost hospodářství, všechny ty jiné věci, které mají. A pak by to bylo proveditelné snad jenom jakýmsi deus ex machina, nějakou diktátorským zákrokem, kde se očička to bude takhle. A ani potom bych v tom světě moc nerad žil, teda myslím si, že to by nebylo asi to, kde bych rád přebýval. To je ta první a tak já myslím, že kolegové teď řeknou něco jiného. Ano, pan Klaus. Já asi nebudu mluvit za pana Macha, víc jsem býval jeho nadřízený u nás ve škole. Když opět za Macha, tak za sebe. Opět za sebe. Já si říkám, že likvidovat dotace má smysl kdekoliv, bez ohledu na cokoliv, protože většinou jakoby, čekat na to, až nějaký globální vládce světa z OSN to rozhodne, se asi nedočkáme, čili všude jde lze. Jestli politici odpovídají médiím, to je taková formulace, jakože taky, nebo média odpovídají politikům, právě úroveň, no tak zase úroveň politiků odpovídá na úrovni lidí a úroveň lidí odpovídá zase nevím čemu, čili to se asi nedá chytnout, jestli voří slepice nebo vejce. Já jdu ano.
A na tu třetí otázku, transfer informací, že nejsou média, na to jsem příliš hloupý, neboť jsem matematikem a nikoliv jsem nestudoval teorii masových komunikací, takže úplně přesně všem těm slovům v tom nerozumím, ale máte pravdu. Tak děkuji panu Klausovi. Já tady jen na peřinku, než tam dám slovo vzadu, kolegovi už se hlásil a tomu jsem měli taky. Tak jenom na rozdíl od pana Klause jsem ten, co studoval ty teorie, o kterých on tak pohovořil láskyplně v té poslední větě. A ano, máte pravdu. Prosím další dotaz. Dobrý den, Petr Hedvábný. Já fascinovaně pozoruju rozmnožování ve smyslu, u člověka nepozná, co je reklamní text na internetových médiích a typicky v takových bezplatně distribuovaných médiích a co jsou informace, čili obecně k tomuto fenoménu, jestli máte nějaké myšlenky, které vás pálí a které byste chtěli nasdílet, čili že se rozmnožuje hranice mezi advertoriálem a informací. Děkuji. Děkuji za tu otázku, výborná, prosím o odpovědi. Pan Kaus byl první, myslím. Dobře, jedno, já se předám. Bezesporu k něčemu takovému nastává v těch nových médiích, která jsou závislá na reklamě a jako práci s nimi. Já jako takový starší člověk přece jenom tak ještě víc pořád celkově vnímám ten rozdíl mezi informací a komentářem, který v některých slušnějších zemích, zvláště anglosaských, ještě občas nalezneme, kdežto směrem na kontinent čím dál méně a ty média jsou takový zhluk toho, jako je 19.00 a teď si poslechněte, co si máte myslet. Takže to je, co já vnímám úkolně. Děkuji. No a já bych vám rád řekl následující. Faktem je, že my jako bytosti komunikujeme neustále. To je první premisa. I když zrovna neřekneme ani slovo, tak komunikujeme. Že? Řeč těla a už jenom třeba to, že mlčíme, už to je taky sdělení. To je celkem banální, ale důležité pro to, co chci říct teďko. A to je další téze, a sice, že v tu chvíli, když otevřeme pusu, když začneme komunikovat, tak chceme někoho ovlivnit. Ať už jsme vědec, který si myslí, že objevil alternativu k Einsteinovi, to znamená něco opravdu striktně, pokus o striktní objektivitu, a ať už jsme marketer, který prodává nějaký produkt, vždycky jde o to, když mluvíme, když se obracíme na kohokoliv, jako teďko já na vás, tak chceme ty druhé ovlivnit. A pak bych si s tím ani nedělal takovou starost, spíš bych si dělal starost o to, jestli při tom mluvení nedochází právě k tomu, že některá slova jsou zakázaná, některé myšlenky jsou přikázané, že se prostě ta komunikace odehrává spontánně a volně, a jak je to mezi geny, tak jako je to i mezi meny, že se vylučují ty informace, které nejsou schopné nebo hodné přežití právě tím, že se prostě používají nebo nepoužívají. Ale když se některé zakáže a některé přikáží, tak prostě ta evoluce v tomto smyslu nemůže fungovat. Takže mě by nedělalo starost to, že jsme zahrnováni reklamou. Reklamu děláme v každém okamžiku, každý z nás přímém nebo přineslém slova smyslu, protože se snažíme ovlivnit své okolí. To nám bylo dáno, schopnost mluvit a některým schopnost mluvit zvláště obratně, a nahrazujeme tak fyzickou sílu často. Dřív, když jsme nemluvili, tak jsme rovnou tahali kudličky a to, tak to je pořád ještě lepší, když se snažit takhle. Já bych se dovolil tomu doplnit jednu věc, jestli jsem správně pochopil otázku pana kolegy z Fakulty sociálních věd, ale myslím si, že v ní byla skryta ještě jedna otázka, která nebyla úplně zodpovězena, tak pociťuju jenom jednou větou potřebu na to reagovat. Jedna věc je ta zábavnost nebo to prolínání informačního sdělení a komerčního sdělení. To je jedna věc, to je samozřejmě má svá nebezpečí a svá rizika.
své dopady. Ale já myslím, že v tuto chvíli pociťujeme jako aktuální a nebezpečné prolínání informačního sdělení a propagandistického sdělení. Protože to je svého druhu také komerční sdělení. Je to komerční sdělení o nějaké politické straně názoru, osobnosti, směru a tak dále a tak dále. A to já myslím, že je mnohem nebezpečnější, že se nám velice často předkládá k věření něco, o čem se říká, toto je informace, a přitom to je v podstatě návod k jednání ve prospěch nebo v zájmu nějakého konkrétního politického účelu. Tak to si myslím, že je nebezpečnější. Můžeš to slovat? Já bych měl teda osobně velký problém zjistit, kde začíná ta propaganda, kde končí. A hlavně bych se velmi s obavami ptal, kdo to vlastně určuje, jestli tohle to už je propaganda nebo není, protože ten hraje tu hru taky, že? Ten je zúčastněný. A proto se vracím k tomu mému doporučení, spíše nechat tomu volný průběh a ty pitomosti se vyloučí sami. Tak, myslím, že měl otázku pan kolega Semín, takže prosím o mikrofon. Prosím paní doktorku Hráskou, kdyby mohla rozsvítit tady pan Klas, žádá Merlicht, Licht Merlicht, nalevo od dveře. Tohle se mačká tady? Nic. Slyšíte? Jo, jsem slyšet? Ne. Ne. Kde to tam? Byl slyšet i bez toho? Nejde to, rád, že to nešlo. No. Vidíte, oni to už zničili. To jsme zapadli hodinu. Tak jak ta Evropa dopadne? Jo, děkuju vám. A pořád, jo, už to funguje. Můj dotaz na vás. Mě by zajímal váš názor na to, zda ta homogenizace myšlenková těch médií v tom mainstreamu, jak já jim říkám, média hlavní stoky, jestli nějak souvisí s tím fenomenem jejich takzvané nezávislosti. Protože když se podíváme do minulosti, tak bývalo zvykem, že třeba ty jednotlivé politické zájmy ve společnosti vyjádřené například politickými stranami, že měly svá média, což zajišťovalo určitou názorovou pestrost, pluralitu v té společnosti. Bylo jasné, že když člověk veme do ruky noviny konkrét patřící nějaké politické straně, takže se tam setká s určitým typem argumentace. Dnes, pokud teda mě paměť neklame, tak už jsou to asi jenom halo noviny, které se netváří nezávisle. Zbytek těch médií to o sobě deklaruje, že vlastně nad těmi politickými zájmy a možná to právě nějak souvisí s tím, o čem tady mluvil pan docent Robejšek, že se vlastně tady vytvořila jakási sekta vlastně v tom mediálním mainstreamu lidí, kteří myslí stejně, přestože jsou v různých redakcích a taky mezi nimi často taky putují, že vidíme některé novináře, jak volně přechází z redakce do druhé. Mediální trh třeba ve Spojených státech, ten televizní, z většiny patří 6 korporacím a ať si pustíte jakoukoliv televizi, snad jenom s výjimkou možná Fox News, a to jenom ještě některých pořadů, tak vlastně slyšíte pořád to též. Stejná témata, stejná interpretace. Čili mě by zajímal ten váš názor na ten fenomén takzvaných nezávislých médií. Děkuji za otázku, kdo se zmocní? Já určitě něco řeknu, ale nemusím být pevný. Tak. Pánové, tak já to vezmu od kraje, když dovolíte, možná pan profesor Bednář, že by byl pan Klaus a pan Robejšek. Já myslím, že to samotné sousloví nezávislá média prostě neodpovídá realitě, protože neodpovídá realitě jazyka. Skutečně musím potrhnout to, o čem se tady pan Robejšek zmínil, tomu se říká tedy učení v lingvistice persuazivní aspekt jazyka, a to znamená, že cokoliv říkáme, tak chceme, aby druzí si mysleli prostě něco určitým způsobem a jednali určitým způsobem. Cokoliv komukoliv říkáme, čili být nějak nezávislý znamená být mrtvý. Protože pokud jsme naživu, jsme s druhými a chceme být spolu s nimi tak, že máme vliv na to, co se kolem nás děje,
Takže a pak z tohoto stanoviska pak je celkem zřejmé, že pokud si určitý směr usurpuje prostě mocenskou prioritu v tomhletom směru persuazivním, což je, řekněme, ten mediální mainstream, no tak to jaksi neodpovídá té pluralitě prostě jazykových sdělení, která jsou celkem přirozeně na tom tak, že vyrůstají ze svobody jednotlivce nebo určitých uskupení a dohromady vytvářejí něco, co se dá i nazvat společným prostorem svobody a moci, která takto patří nám. Podle mého názoru ta myšlenka je silná a zasloužila by si vlastní konferenci, nebo to není na odpověď na půl minuty, že ta homogenizace myšlenková souvisí s tou kvázi nezávislostí a já jsem se o tom snažil, co jsem příspěvku mluvit v té části, když jsem říkal, že ta média musí být různá, nechat se jim volnost a z toho všeho vznikne ten text informace, mi se nějak přirozeně chová, ale zkrátka je to určitě velké a zajímavé téma porovnat, jak fungoval svět, kde české slovo patřilo těmhle, tyhle ty noviny těmhle, vznikla kakofonie dojmů a jestli to nedělalo ten pestrý, zajímavý svět oproti tomu univerzálnímu, rádovi nezávislému, ale stejnému. On teda není úplně stejný, tam samozřejmě v tom hybridním stavu, jak lidé přecházejí, tak se jako drobně, to je taková lesklá koule, která je někde, já nějakou zvolí barvu, sítě žlutá, někde světle žlutá, tak to chvíličně do jiné barvy, to je jako vyloučeno těmi obranými látkami a takhle se nějak ta mediální koule řídí prostorem. Tak já to... Ano. Já souhlasím s tím, že dnes sledujeme následující fakt. Média se už, nebo ti, kteří v nich pracují, se neodlišují názorově v tom mainstreamu, že? Ty výjimky jsou vždycky. Neodlišují se názorově, ale neodlišují se ani podle vysílače novinového titulu a tak dále. Když se zamýšlíme nad tím, co to vlastně znamená, tak zjistíme, že máme jakousi homogenní skupinu lidí, kteří jsou v různých médiích, vystupují v různých tričcích, obrací se na nás tiskem nebo mluveně, ale ve skutečnosti říkají pořád to samé. A já si, sám pro sebe jsem si to vysvětlil tak, že zažíváme jakési vyčleňování skupiny, této skupiny lidí ze společnosti. A tato skupina lidí zaujímá pozici, která se upráznila po církvi. Oni zaujímají kněžskou pozici. Oni nám prodávají odpustky, oni nám říkají, co je správné, oni definují 10 přikázání, označují kacíře. Samozřejmě oni sami jsou nedotknutelní. A za to chtějí ještě odměnu od nás a úctu a status. A to si prostě nesmíme nechat líbit. Myslím si, že v tom aplaudovaném vyjádření si zasloužíme cca 5-minutovou pauzu. Prosím, dodržte tu krátkost doby. Ještě prosím, ještě než stanete a odejdete, tak bych si dovolil, jak tady padla jenom drobnou glosu, padlo slovo nezávislost, jeden emeritní politik Miroslav Macek říkal, není žádná nezávislost, je jenom závislost, o níž nevíme, na kom je, nebo na čem. Za 5 minut se zde sejdeme. Dámy a pánové, vítejte v druhé polovině našeho setkání. Prosím paní redaktorku, aby usedla, byť ona je z těch jediných novin, které si nehrají na nezávislost. Tak to jí ctí a ať si sedne, děkuju. A vidíte, jak nám prořídly řady přednašečů. To je tak, že když ty Evropě si jednou otevřete pusu, tak pak mizíte. Nevím, jestli v astrálu nebo jinde, každopádně vítám zde aspoň zbytek panelu. Ne, já že tu samozřejmě oba dva pánové se omluvili. Shodou okolností mají oba stejnou výmluvu, že mají setkání s voliči.
respektive pan Klaus setkání s voliči a pan Rubejšek setkání s veřejností. Nevím, jaký je ten rozdíl. Tak to uvidíme. Tak zjistí, že...